Ach jo? Za taťkem? Tak jo, hotovo. Tak jdeš plavat, ukaj, jak umíš plavat. Sám? Ahoj! Ahoj! Oli, kdo to bude podchlízet? Super, díky. Mamka poklidí, že? Jo, co ještě nevypadlo? Nevypadlo. Bomba. Bomba. Upravuješ? Tak to oprav, jo. Mašinu jdeš ještě opravit? Jo. Aha. Vybitý, tak to dáme nabíjet, jo? Jo. Mhm, dobře. Oli, dej gól taťkovi. Pojď. Gól, bude gól. Jo! To je gól. Pojď já gól. Moje. Mhm. To je moje. Dobrý je to? Jede. Sundat? Někdo něco z papa, přidáme okurek, přidáme sýr, přidáme šunku, jo? Co chceš přidat? Otoč to! Řekni jo, jo! Jo. Vy jste šikulky. Co je Oli? Už nechce. Šeček. Dej mu ručičku bráchovi. Oli. Nejedem. Pořádně, taťko, rykni, žduchni pořádně. Nejede, to musíme to namazat nič. Pojď, jsi mrzlej už. Jo? Ahoj, Oli, kde jste byli venku? Tam. Celý jsme to obešli, že? Takhle dokola. Jo? Taťka dělal koníčka. A tam střel. Tam střel. Oli mě tam začal usínat. Víš? Uhum, vím, no. Tam střel. Víš. Šel na něho tak takový, jdeme domů, je zima, jo? Šel na něho takový ten spánek. Když... Počkej. Oli, jsi těžký.
Kdo jede? Chlapi jedou na saních. Ty máš nohy. Je, super. Jede. Pojď tady, mamko, točí. Pojď odsud. Však jdu. Okine. Oky. Oky. Nespadne, neboj. Oky. Jedem, super. Je. Super, jo. Vum, vum, vum. Taťka to opraví, jo? Provázek a jedem. A koníci půjdou s náma? Ne. Koníci ne? Oskárku, ty jedeš na saních? Jo? Halo, kukis. Kuk. Koníčci, že? Prostá, je, takže jedeme, koníku. Natáčíme. Koníku. Je, tři, dva, jedna. Startujem. Tak jedem, honem. Ne, mamo, mamko. Spadl provázek. Je. Je. Je, to musíme spravit. Tak asi půjdeš jenom ty s okárkem. Teďko sprav to. Je. Počkej, mamko, jo? Je. Ruce dej taťkovi. A jedem. Jede. Super, Oli. Jede. Ty jsi šikulka. Mamka je pyšná na tebe. A já ti jenom potáhnu, jo? Juhu. Tak pojedem, jo? Dívej. Tak uka. A jedem. Jo. Oli, ty budeš lyžovat jak Tereska? A Táďa? Jo. Jo? Podívej se, kde je brácha. Oli, otoč se, podívej se, kde je brácha. Halo? Kde je brácha? Kde je? Budu tatovat. Tatovat?